jsme v prvním ostrém obchodu. Já v podstatě záznam natáčím od asi přibližně od 7 od rána. Já akorát jsem ho sestříhal, protože asi nemá smysl dívat se na několika hodinový záznam, kde se nic nedělo. V podstatě teď proběhl vstup do prvního obchodu. V podstatě došlo ke 2 úsečkám během 6 minut. Trh spadl o nějakých téměř 20 bodů, což se mi zdá poměrně hodně. A nyní jsem do obchodu vstoupil v podstatě tím, že spekuluju, že trh nyní poroste směrem nahoru, což doufám, že se tak stane. Aktuálně jsme 3 body v mínusu, to znamená, jsme aktuálně minus $20. A uvidíme, jestli ta myšlenka byla správná. Teď jsme nějakých minus 5 bodů, to znamená minus $25. A to můžete vidět na té střední červené lince, která by samozřejmě z našeho pohledu měla být zelená. To znamená zisková. A jak můžete vidět, spodní linka, jak je nápis stop. To znamená, to je hranice našeho risku, který jsme ochotní podstoupit. V podstatě se jedná o to, že je to taková jakoby záchranná brzda. Jo, to znamená, abychom nestratili příliš mnoho, to znamená, všechno je počítáno procentuálně. Horní linka s nápisem LMT znamená limit, to znamená, to je náš profit target, to znamená, na této hodnotě my chceme vystoupit a taky na ní vystoupíme v podstatě automaticky. Uvidíme, jak dopadneme s touto úsečkou. Já si myslím, že není teďka přesně jasné, jak bude obchod probíhat, nicméně signál, který jsem od svého systému dostal, mi řekl, ať spekuluju směrem nahoru, takže jsem to tak i učinil a můžeme vidět, že naše střední linka se již proměnila v zelenou a aktuálně jsme 4 body v plusu, to znamená $20 v plusu na jeden kontrakt. Akorát uvidíme, jak se celá situace vyvine, protože trh je v tuto chvíli živější. Máme nějakých 15:38, to znamená hlavní obchodní čas, kterému já se snažím vždy vyhnout, protože je to opravdu pro velké hráče, jo, kteří mají k dispozici tisíce a tisíce kontraktů, což já nejsem. Ale signál prostě musím uposlechnout, ať chci nebo ne, protože na základě toho v podstatě celé to obchodování stojí. A nyní si akorát musíme počkat na to, jak tento obchod dopadne, jestli se skutečně ten profit target protne či nikoliv. To je teďka samozřejmě otázka. A nyní už jsme 9 bodů v plusu, to znamená $45 a uvidíme, jestli nám to zasáhne. A zasáhlo. Tak. V podstatě teď co se stalo? Vstoupili jsme do obchodu, který nám vyšel, to jsem rád, že první video, který v tomto projektu dělám a který bylo zatížený obrovským stresem v podstatě kvůli tomu, že jsem nevěděl, co budu říkat nebo nebudu říkat. Já jsem v podstatě to video komentoval celý den, protože jsem nevěděl, co se na tom trhu bude dít. Takže první obchod nám dopadl dobře, to jsem velice rád, mám z toho radost. A nyní můžeme vidět, že kdybychom v tomto obchodu ještě díl posečkali, tak bychom na tom ještě málo, několik na desítek dolarů vydělali. Takže opravdu super. Z toho mám radost. Já vám děkuji teda za pozornost u tohoto krátkého videa zatím a uvidíme se u dalších.